Praha 1 zakázala na Starém městě vjezd aut. Týká se to konkrétně všech automobilů a jde o noční zákaz vjezdu do části centra. Ten už první městská část zavedla loni v listopadu, ale odbor pozemních komunikací a trh hlavního města Prahy ho zrušil. Magistrát nechal opatření přezkoumat, zároveň se k němu od letošního dubna mohla vyjádřit i veřejnost. A tak tentokrát už opravdu začal platit. Jde o krok k zajištění nočního klidu obyvatel nejrušivějších míst centrální městské části. To nařízení platí v době nočního klidu, to znamená od 22 hodin večer do 6 hodin ráno. Výjimky jsou dané logicky, samozřejmě rezidenti mají výjimku, to je přirozené, že se mohou zajíždět auta integrovaného záchranného systému. Výjimka platí i pro zásobování a dopravní obsluhu, například taxíky. Ty ale musí prokázat, že opravdu pro někoho jedou nebo někoho vezli. Zjednodušeně řečeno je to od Vltavy po Příkopy a od ulice Pařížské až po ulici Revoluční. Takže opravdu tady bydlí přibližně 1500 obyvatel, kteří se chtějí taky vyspat. Protože tady byl v noci celou noc takový randál, že skutečně se nedalo ani větra. Opravdu ten velký šrumec přijde až okolo půlnoci, kdy se sem skutečně sjíždějí k těm barům, taxíky odvážejí hosty, případně sem přijíždějí vlastníci velkých silných vozů, aby tady předvedli, jak velké silné ego a jak hlučná auta mají. A nejde jen o obyvatele. Na Starém městě jsou i mnohé hotely a penziony, kde jsou ubytovaní návštěvníci našeho hlavního města. Protože centrum města je naše výkladní skříň, je to nejkrásnější část, je to rodinné stříbro naší republiky a pokud si ho necháváme takhle využívat a zneužívat různými lidmi, kteří se zde jdou jenom hlasně a hlasitě pobavit bez ohledu na to, že to je živoucí město, kde taky bydlí lidé, tak to prostě v pořádku není. A během první noci platnosti zákazu se už našli první hříšníci a tak padaly i pokuty. Na místě hrozí řidičům pokuta do výše 1500 korun a aktuálně byly rozdány pokuty v řádech stovek. Noční zákaz vjezdu do některých ulic Starého města platí jen chvíli a ne všichni šoféři o něm vědí. A tak jim často policie jen takzvaně domluvila nebo udělila symbolickou pokutu. Do budoucna ale prý bude přísnější. Ano, vy mu dopravní obsluhy, zašetí taxi, ale pán... Ladislav Jakub, Televize Praha.